Krásný víkend přeju. Pojďme se inspirovat tentokrát královským zlatým tarotem. Už jsem se tady připravila na hodně dvě karty a ještě si k tomu něco takhle otevřeme v té knížečce. Tak, co nám tu vyšlo? Osmička pentaklů. Ideální víkend na učení. Ideální víkend na to dělat něco nového. Ideální víkend na soustředěnou práci, resty, anebo prostě cokoliv, co vám takovou tou rutinou udělá dobře. Budiš, klidně, tohle klidně beru. A nebo pro vás bude lepší tahle karta? Dvojka pentaklů. Rozhodování. Rozvažování a možnosti a tak dále. Ono někdy není úplně jednoduché se rozhodnout, ale tahle karta tady může být o tom, že něčemu dáváme rovnováhu. A třeba právě i díky té soustředěnosti se na něco. Takhle, když to vidím vedle sebe, tak bych řekla, ať budete řešit cokoliv, nespěchejte na sebe, nespěchejte na to rozhodnutí. Možná si myslíte, že je potřeba rozhodnout rychle, ale nejspíš ne. Nejspíš tomu fakt prospěje, když to všechno necháte chvíli ustát, ustaví se to samo, nebo přijdou informace příští týden, které k tomu potřebujete a bude to jednodušší. Celkově asi takhle, jak to vidím, mám pocit, že ten víkend bude dělat dobře čistě tomu, že si uvědomíme, kde máme resty, kde potřebujeme odpočívat, kde potřebujeme zabrat. Zasoustředíme se na to a trošku tomu se pověnujeme. To tak jako praktická rada asi, která čas od času je dobrá, co si budeme povídat. No a ještě zkusíme teda takhle náhodně něco. Teda, sedmička poháru, no tak ta nám to tady moc nevylepšuje. A je taky ohledání toho pravého řešení. Byť je schované mezi mlhou všech těch ostatních, takhle. A tak si k tomu něco přečteme. Třeba ta slova z knížečky vám pomůžou v orientaci. Vysoko nad horami se vznáší poháry plné úchvatných obrazů, které představují nejvyšší ambice našich podvědomých snů a tužeb, jako hlasy sirén obloudí nerozvážné mořeplavce. Mohou tyto fantazie rozptylovat poutníky od jejich pravého směřování. Takže ještě pozor na to snění. Ačkoliv někdy se v těch snech a denním snění taky potřebujeme vykoupat, aby tak jako z nás něco třeba odešlo, nebo abychom se s něčím vyrovnali. Stejně jako v případě vozu, čísla 7 velkých arkán, kde bylo třeba soustředěnosti a kontroly, je zde zapotřebí silné vůle, abychom překonali svůdnou moc představivosti. Aha, takže to koupání v té představivosti a fantazii není příliš vhodné. Máme se soustředit praktičtěji? Ostatně ten vůz je taky o soustředění se na cestu, jako obě tyhle karty. Jste postaveni před mnoho možností, což je vlastně i tohle. Když tady ty možnosti jsou teoreticky dvě, tak tady jich je mnoho. Příležitostí a snů, čerpejte z nich inspiraci, kde jen můžete. Pokud vás však svádějí z cesty, již jste si zvolili, uvědomte si, že jsou to jenom nástroje k odvedení pozornosti. Takže tady je střed vlastně toho, pro co jsme se rozhodli a jistého rozptýlení, jako kdybychom se rozhodli k něčemu a zároveň v tu chvíli nám přišlo a ještě tohle by mohlo, a ještě tohle by mohlo. A teď nás to úplně rozstřelí a jednou si nejsme vůbec jistí tím, pro co jsme se rozhodli předtím. No, to teda nic moc. Pozor, aby vás síla těchto rozptýlení nepřemohla. Mohou být okouzlující,
a vám se nějakou dobu může jejich zábavnost líbit, ale z dlouhodobého hlediska budete možná této volby litovat. Tak co s tím, když přijde tohle rozptylování? Asi se v něm vykoupáte a pak jako vstát, utřít se a vrátit se k původní možnosti. Ona obecně ta sedmička pohárů, byť to tady třeba také není zřejmé, tak ona je o té pravé možnosti, která vyvstává z mlhy. Takže vzhledem k tomu všemu ostatnímu bych se vůbec nebála v takovémto výkladu si z toho uzavřít závěr, že když se budu dostatečně soustředit, když přijmu třeba tu možnost, že to, pro co jsem se rozhodla, je obtížné, vyžaduje to učení, cestu, výsledek nebude hned, prostě tohle soustředěně sedění nad tím tam bude nutné, tak je to pořád ta pravá cesta. Byť mě třeba tady může něco rozptylovat a třeba nabízet jednodušší cestičky a tak dále, tak klidně se nad tím vším můžu zamyslet a říct si, no tak by to bylo fajn, ale pak je asi vhodné se prostě vrátit k tomu těžšímu nebo k tomu, co působí větší nepohodlí a k tomu se soustředit. No, tak já vám přeju krásný víkend.